Tvrdonická pomněnka oslavila den před smrtnou nedělí příchod jara. Vynášení smrtky je staroslovanský zvyk, jehož podoba se vesnice od vesnice liší. O tom, jak ho místní slaví a proč procházku zakončili právě na staré škole, se dozvíte více v naší reportáži. Smrek, smrek, ukrutná, kyselica nechutná, kyselicu zjíme a smrt utopíme. Šupru tam, plav, tak poplave, poplave, taky zanává. Smrtnica to je vlastně ta postava, která symbolizuje zimu, smrt, říká se jí smrt, smrtka, smrtnica, mořena, mařena, každý jsou takové různé názvy. A je to takový starodávný, hodně starodávný zvyk, kdy o smrtné neděli, která je 14 dní před Velikonocemi, se vynáší ta zima někam za obec. My třeba hážeme do vody, někde hážou ze skály, někde smrtku pálí podle toho, jaké má kdo možnosti. A je to vlastně symbol toho, že už se loučíme s tou zimou a vítáme znovu to jaro. My jsme ve Tvrdonicích začali s vynášením smrtky, s pomněnkou a s dětmi z mateřské školky, já nevím, je to možná 12-13 let. Nenašla jsem pamětníka ve Tvrdonicích, který by o smrtce teda mluvil, ale našla jsem ve Vlastivědě Moravské o tom zmínku, že se smrtka ve Tvrdonicích vynášela a potom jakože v knize Tvrdonice, která vyšla někdy v 80. letech. Takže jsme vyšli z toho, že asi tu smrtku tady ty děti vynášely, takže jsme našli nějaké materiály. Netvrdíme, že jsou přímo z Tvrdonic, ale udělali jsme si z toho takový trošku svůj zvyk. To je součást toho, aby jsme věděli, odkud jsme vyšli, jaké jsou naše kořeny, jaké jsou naše tradice. Já nejsem proti moderním tradicím a moderní hudbě a moderním vymoženostem, ale přece jenom si myslím, že je pěkné, když budeme vědět, že toto je jenom to naše, to tradiční, co nám nikdo nikdy by neměl vzít, neměli bychom si to nechat vzít. Poté, co děti hodili smrtku do Kyjovky, přinesli do obce létečko. A to konkrétně na starou školu, kde byla zahájena výstava pečvorku. Autorka výstavy, Zdeňka Laštůvková, si pro ně přichystala také výtvarné dílničky. Vyrábím od jednoduchých věcí, jako jsou prostírky pod kafíčka až po deky, takže máme tady deky velké a máme tady úplně drobnosti, hračky, polštáře, ubrusy, kabelky, cokoliv. Vystavovala jsem naposledy v Prušánkách před pár lety a potom s patchworkovým klubem Břeclavským, v kterém jsem začínala se šitím, tak s tím jsem vystavovala vlastně na tradiční břeclavské výstavě v synagoze vánoční, ale teďka už asi 5 nebo 6 let vlastně, co jsem v Brně, tak nikde. Tak to je spíš zábava, to není asi umění. A je to rozšířené tak, že momentálně teďka v Praze tento víkend probíhá pražská patchworková výstava, která je mezinárodní, takže vlastně šije se to po celém světě. Tady v České republice je možná 20-30 patchworkových klubů.